Zdravíme všechny discgolfové nadšence a vítáme vás u záznamu z druhé desítky finálového kola turnaje Wessex Open 2022 kategorie MPO. Moje jméno je Marko Vale a se mnou je tu opět Václav Manich. Čau. A v rámci úvodu bychom ještě chtěli poděkovat našim přátelům za kladné ohlasy a zároveň chceme vyzvat všechny discgolfisty a širší veřejnost, aby nám k našemu videu dávali komentáře nebo konstruktivní kritiku, abychom věděli, jak se k tomu postavit příště. Nyní se podíváme na aktuální pořadí. Na prvním děleném místě se skórem -3 je Matěj Vojtík a Stany Aman. O 4 hody za nimi se nachází Peťa Strigler. V závěsu dalších 3 hodů se nachází Vojcech Starzevsky a skupinu nám uzavírá Filip Tomeček se skórem +6. Druhá polovina hřiště nám začíná jamkou číslo 11, par 3, 84 metrů, mírně do kopce. Na jamce se nachází mando, které musíte hrát z levé strany, a za ním se nachází větve, které chytají vaše příliš vysoké hody. Po parádním tap-in birdie začíná Matěj Vojtík a hází svou balistu. Jakou rukou? Opět levačkou. Ano, střídá to jak ponožky. No, Úplně krásně. tohle je jamka lepší pro leváky. Stane vypadá, že se bude házet asi to měl být jenom jaký na jistotu hod někam k drobce, ale trefil nějaké větvičky, takže bude víc vlevo. Tady těch březových větví je poměrně dost a Vojcech si vybral nezvyklou cestu. Zajímavou cestu, asi mu to vypadalo z ruky trochu. Filip vymýšlí nějaký nesmysl. Vysoký Anheuser kolem všeho, ale asi něco trefil hádám. Uvidíme tady znovu. Aha. Trefil nejslabší větev. A končí před mandem, to vypadalo ještě. Neuvidíme už druhý hod Filipa, ale za to vidíme krásný hod Peti forehand. Krásný forehand. Za hranici kruhu. Tak, Stany z trochu špatné pozice si přihodí ke koši. Přihodí a trošku přehodí. Přehodí koš, nevadí, ještě určitě to zapatuje. Vojtěch krásně vidí na koš. Krásný rovný příhoz. Jo. Nemůže si stěžovat. Krásně. No, tak Filip teda už třetím hodem teďka ke koši. Trošku přetočil, ale to už je patovatelný. Peťův Peťa pat. koukám na nějakých 12, kousek před ním je vidět akorát kruh. A líznul Těsně. pravé řetězy. Přeletl. Škoda, byl fakt hezký forehand. Stany krásně zachraňuje par. Stany má nádherný paty. Musím říct, že i když jak na začátku vždycky vypadá nejistě, Jo. tak mu to padá doprostřed. A Matěj teda taky umí, už se mu to teda párkrát stalo, co Matějovi za už poslední asi jamky. po třetí to vypadlo úplně stejně. Odrazí se to od sběrače a jo. teď to teda taky se tomu nechtěl dobrý To bylo trochu, ale je to par. Peťa dopatuje na svůj par. Je to tam. Filip teda bohužel jako jediný bere bougy. Jo. Zajímalo by mě, jak by to vypadalo, kdyby se mu podařilo trefit tu cestu. Nebo vůbec ani v životě jsem to neviděl, taky bych to chtěl vidět. Jamka číslo 12, par 4, 150 metrů. Na začátku musíte projít skrz double mando a potom se můžete do prudkého kopce vydat na cestu až na horizont. Bedna je vzdálená nějakých 100 metrů od výhoziště a věřím, že kluci budou házet až za ní. A pak už je čeká v podstatě jenom příhoz ke koši a pad a odnesou si jednoduché birdie. Na výhozišti nám začíná Stany, který hází krásně prostředkem, dobrá vejška. Na levou stranu fairwaye. Už mu zbývá asi tak 50 metrový příhoz, bych hádal. Možná 60. Ale krásný hod. Matěj hází nějakou svoji burstovou balistu. Hrozně jí narval, hrozně vysoko. Hrozně vysoko a očividně hodně daleko.
Ale krásně fejdlá, to je parádní hod. Ukáže nám nějaký jump pad, co si myslíš? Myslím, že jo. Uvidíme. Další je Vojtěch, který posílá disk do větví. Ale ještě skončil disk dobře za takovou dírou, která je před těmi břízkami. Taková jímka nepříjemná, ve které Hrozně špatně se tam hází. musíte v ní stát dost hluboko. Peťa vyslal neskutečnou bombu. Jsem myslel, že poletí až ke koši skoro chvíli. Já myslím, že bude někde na úrovni Matěje, protože to byla Vypadá hodně spokojeně. jako poslední, hází Filip. A ten to Ale přetočil a bude to před Mandem, nebo Já už si to myslím, asi že propadlo, už, co? že už bude, že už minul Mando. A? Tak neminul. Tak, Tak ještě byl tak safe. Flight se asi domluvil, že mm. neminul Mando. Na třetí hod. Na třetího tady Trochu hází zbytečně moc nízko. do země, ale on má silnou ruku. Já myslím, že tam dohodí teďka už Teď už určitě. Vojtěch. Bombu do kopce. Krásný příhoz. Skipnul mu až Zhruba před 7 horizont. metrů od koše. Mhm. Tak Stany teda nakonec třetí nejdál. Stany bere midrange a hází si to. No jo, To hezky si- to tam dokutálo. Vypadalo, Škoda, vypadalo, že to tam že jde. to tam jde. Jsem čekal právě, jestli se mám radovat nebo ne. Tak Matěj nakonec jenom, no tak nebyl na 20, ale je Příhoz přesně, 10 tyčce. centiáků od tyčky. To je super. A Peťa to pokouší. No, tak pokoušel jen příhoz, sorry. A já myslím, že trošku byl jeho záměr. Asi jo. Hodit to až do koše. Škoda. Tak, pojď. Ale ne. Nepříjemný výkon. Tady nahoře u toho koše dost často fouká. Jo. Ze všech stran. Je to dobrý tréninkový koš na patování. No, skvělý. Ale tady asi Filip na něj nebude úplně vzpomínat s láskou. A kluci si tady dotepují berlíčka a pary. Jamka číslo 13, par 4, 160 metrů přes údolí. Tady ta prostřední cesta je safe a levá cesta je celou dobu OB. Hraje se jako nejjednodušší jamka na hřišti s průměrem 3,84 a v podstatě jediné úskalí téhle jamky je vítr a to, že za košem je prudký sráz, který uvidíte hned teď. Jako první začíná Matěj Vojtík a hází zase svou balistu pro. Jdeš doleva? Ukazuje Matěj. Jde doleva, poslušná. Matěj chtěl, aby šla trochu doleva, protože tam jste víc na úrovni koše. Vidíte na ten koš spoza toho kopce. Stany volí jednoduchou ránu, začne fejdovat. A stan je přesně trochu níž pod tím kopcem a na ten koš už nevidíte a hůř se vám odhaduje vzdálenost ke koši. Peťa hádám narve zas bombu. No. Ten les, co je vpravo, není úplně dobrý tam skončit, ale Peťa tam nekončí, Peťa končí krásně. Na hraně. Peťa má rád život na hraně. Asi jo. A Vojtěch hází pěkný hod, vypadal na začátku, že půjde teda možná víc doleva, ale přesně tady to místo je Úplně super. je No, tam ideální zase. a vidíte tam dobře na koš Jo. a odhaduje se vám dobře vzdálenost té hraně kopce za košem. Filip vypadá na dost podobné místo, jen o trochu kratší. Tak, kdo bude nejdál? Filip nakonec. Trochu. Do kruhu, dobrý příhoz. To byl hezký, no, ale Je ten otázka, pad, jestli bude ano. patovat nebo ne, protože je to hodně scary pad. Vojtěch krásně viděl už na koš. Tam je rozhodně lepší zůstat, protože i když minete koš, tak máte šanci zůstat nahoře. Za to Filip, když mine koš, tak jde jistě dolů. Stany má nádherný odhad. Zaparkoval ke koši na 3 metry. Matěj vůbec nevidí koš, ale... No,
Tak to jsme Snad zvědaví. to tam zůstalo. Vypadalo, že by mohlo. Peťa na pohodu, příhost. Musíme se Peti zeptat, jestli to byly příhozy, nebo potom šel. Tohle asi byl příhoz. Asi A předtím jo. nevím teda. Tak Filip do toho jde. A Filip zamával disku a jde dolů. Tak Matěj zůstal asi nahoře přímo. Krásný. Matěj bere trojku. A Filip je teda sakra daleko. Ale moc hezký dobrý pokus. Moc hezký pokus. Vidíte, jak se tady počasí pořád mění, před chviličkou Jo. jim sněžilo, teďka sluníčko. A podmínky větrné, sněhové, dešťové se mění z minuty na minutu. Tak kluci si to dopatovali, než Filip přišel. Jamka číslo 14, par 4, 145 metrů. Celou tuto jamku lemují po levé straně kolíky a po pravé straně silnice. To vyznačuje fairway, úzkou, dlouhou, která vede až tady ke stromu a stáčí se doleva do kopce nahoru. Tato jamka se hraje jako druhá nejtěžší na hřišti s průměrem zhruba 1,5 nad par. A většina hráčů silnějších ji hraje z té fairwaye sílou až ke koši. Mhm. Na výhoziště jako první Matěj Vojtík, který hodí na jistotu svého felona. Jen tak na fairway. Docela ho napral. Docela ho napral a skončil nebezpečně u toho křeví a nebude mít jednoduchý druhý hod ke koši. Má horší výhled, určitě on jako hráč taky s dynamitem v ruce To se určitě. to bude snažit přehodit. Stany to zahrál úplně na pohodu, ještě před to křoví, ale má teda ještě hodně dlouhý příhoz ke koši. Tady totiž dost často zprava máte boční vítr, který, když hrajete potom napřímo nahoru, tak se vám mění zadní vítr a trošku vám posílá disky k zemi. Peťa teda stejně jako Stany. Vojcech volí jinou cestu, hodně vysoko a hodně doprava. Se snaží dostat co nejdál. A taky se dostal co nejdál. Ten asi bude hrát potom kolem stromu, uvidíme. A Filip taky jenom taky něžně. Vypadá to, že A stejně jako Peťa a Stany. zrovna jim úplně tolik nefoukalo. Takže asi uvidíme 3 bomby ke koši. Rozjasnilo se počasí. Jo, to vypadá super. Filip to tam napral. Jo, je to safe, je to u koše. Tady vlastně za košem ještě byly taky vidět kolíky a ty jsou také OB. Takže kdyby tito siloví hráči to přehodili, Jako, aha, tak to nebylo daleko, to bylo ke koši dobře. Peťa neskutečně zaparkoval. Tahle jamka se dá zahrát na 8 nebo druhým hodem ke koši, no. Jak to kdo umí. Podle mě Peťa tam dal poloviční sílu. Vypadalo to tak, že se to hodil. Hmm. Stane teda trochu nepříjemně přímo za břízkama. Uvidíme, jaký bude mít výhled na koš. A Matěj má ještě nepříjemnější. Matěj volí místo. zajímavý hod. Super flex forehand. A ten mu skončil No, safe. těsně safe. Proč ne? Metr od kolíku, takže může být spokojen. A Vojcech Tomahawk, jestli jsem to dobře viděl. A ten už tolik štěstí neměl. No tak to je škoda teda. Pár centimetrů ho dělilo od dosažení fairwaye. Takže 4. hodem, snad ke koši. No tady to taky smrdělo trošku oubíčkem. Jo. Aha. Tak pojď Matěj. Matěj potom jde. A on byl teda ještě hodně daleko, já myslel, že byl blíž, ale šel potom určitě. Tak to nevím, jestli byl příhoz. Já si myslím, že to byl příhoz, protože měl poměrně špatnou pozici na to patování a nechtěl si tím úplně lámat hlavu. Aj. To bylo jak Stane, akorát to asi nechtěl udělat. Teda. Filip jak krásně patoval na začátku To kola, jo. tak teďka se nějak rozhodil a snad mu to bude. Bougíčko a double bougíčko ho trochu rozhodilo. Tak snad se ještě rozjede a předvede nám něco. Tak kluci si to tady dopatují.
Peťa bere krásné tapin birdie, Vojtěch double boogie a zbytek kluků par. Jamka číslo 15, par 3, 61 metrů. Je to jamka z pevného hřiště ve Vesci. Je to celkem jednoduchá jamka, můžete si vybrat, jestli hodíte hyzer v pravém nebo takovou rovnější cestu z levé strany. Koš chrání celkem dost stromů a nově je tady přidané po pravé straně OB, které je vlastně totožné jako na předchozí jamce. Po krásném tapin birdie začíná Peťa Strigler a hází nějaký svůj patr. Krásně ladně, trefuje tyčku, končí u koše. A je rád, že mu to neodrolovalo do OB. Matěj trochu výš, asi to dřív zafejduje. Trefuje nějaké větve, končí relativně dobře. Házel sinusem. Detailní záběr od kameramana. Děkujeme. Tak, co stane? Stane nějaký midrange zase? Oblíbený. Přetočený. On se stočil. No jo. Tak to byl krásný let. Zaparkoval stejně jako Peťa. Jenom netrefil tyčku. Takže hádám, že už máme 2 birdie na této jamce. A Filip podobně jako Matěj. Ale nic teda netrefil, prolítlo to. A ze zhora se teda patuje nepříjemně. Ještě teďka s tím přidaným. Vojtěch narval první strom, který už dostal pár zářezů. Je hodně otečkovaný. Vypadá jako pěkný příhoz. A Vojtěch je docela scramble master. Jo. Zachraňuje hodně dobře. Umí perfektní příhozy a zachrání toho opravdu hodně. Matěj se teda o nic nepokoušel, jenom si tak pěkně přihodil. Tohle hádám byl Filip. To byl Filip, přihodil si taky trošku nebezpečně, ale nedoklouzalo mu to až do toho OB. Kluci si tady jenom dohrají svoje 2 birdie a 2 pary, kecam, 3 pary. A Stany se teda ujímá vedení nad Matějem. Po dlouhé době. A ještě můžeme zmínit, že Peťa Strigler bere 4. birdie v řadě. Takže ještě bacha na něj. Jamka číslo 16, par 4, 132 metrů. Je tu krásné triple mando, které se musí hrát pod mostem. Velmi oblíbená jamka, velmi větrná jamka a velmi zrádná, protože koš, který se nachází vlevo nahoře uprostřed stráně, vyplivává disky a posíláš dolů do koryta. Na této jamce padl první ze 3 eaglů z celého turnaje. Který si zapsal Václav Many, gratuluji. Díky. Jako první Peťa Strigler. Klukům poměrně hodně foukalo. Takže jenom tak na jistotu velký hyzer vprava něčím stabilním končí kousek za mostem. A uvidíme, jestli Peťa bude pokračovat ve svém birdie vláčku. Aha, 5. birdie v řadě, že by. To by bylo moc hezký. A ještě by měl šanci na první místo takhle, kdyby pokračoval. Stany volí podobný hod, končí o trochu líp. Je to mířeno všechno pod most. Matěj taky podobně. Vytáhli stabilní disky z bagu a parkují to pod most. Ještě mu hezky odjel kousek doprava, kde je o něco lepší výhled než zleva. Filip, trochu víc ze zhora, oblouček. Taky ideální pozice asi v tomhle větru. Není moc co vymýšlet. Tady radši ani nechcete nic vymýšlet, protože posílat nějaké disky, které by se vám mohly přetočit. Ale Vojtěchovi se stává to, co tady přesně děláme rád, což jsou velké skipy dopředu a dá se tak dostat celkem na jistotu ke koši. Filipův příhoz do strmé stráně. Trochu delší, ale na úrovni koše, takže asi bude patovat. Matěj vypadá, když se chystá na jump pad. Ne, dobře. Trochu moc vlevo. Vlevo, ale už je také na... A zrovna nesjel. Nesjel a tady na levé straně jsou velmi nepříjemné keře, pichlavé, přesně tyhle nepropustné. myslíš. Přesně tam, kam to zaparkoval Stane. A Peťa asi půjde zprava? Hodně To bylo zprava. hodně vysoko. Velký spike hyzer.
přes horizont. Tak tam jsem ještě To je nebyl. asi nejhorší pozice, kam můžete hodit. Tam Ty bláho, to vypadalo to moc vypadalo moc hezky. hezky. Jsem zvědavý teda na Peťu. To byl zase runpad, viděl jsi? zase srampat. A Peťovi to teda nechutně sjíždí konečně. Vidíte to, o čem jsme mluvili, jak to jezdí dolů. Můžeme ještě někde najít i video, kde Stany snad zkoušel nějaký žabkapat. asi vypadá to tak. Můžeme najít i video, kde Ricky Wysocki Jo, to je pravda. na tomto hřišti se snaží patovat a taky mu to. Přesně ze stejného místa, jak je teďka Peťa, tak myslím, že 3krát mu to tam sjelo Já si dolů, myslím, že něco nějakou 5 tady nakonec zahrál, Jo, že jo. mohl Eagle, ale nakonec. Tohle bylo moudré. Je vidět, že ten vítr jako je docela teďka přísnej. Takže kluci asi se z těchto velkých zdálek nebudou úplně pokoušet. Spíš si to tak přihodit v tomhle srázu ke koši. Tady se vám může úplně jednoduše vykouzlit z birdíčka jednoduchého. Šestka. Sedmička, No, není jo. problém. A Matěj. Hezký Matěj. Krásně. A Matěj teda bere birdie. Nebyl na jednoduché pozici. Ne, ale Děsivý pad z kopce. hezky to tam zavěsil. Vojcech. Vojci. To je taky druhá zrádnost tohoto srázu. Jak se trochu navlhne, tak se tam jí jezdí. Nemáme tady žádné schůdky, ale Nejsou třeba. nejsou třeba. Peťa hezky skleče, chytře. A je tam. Jamka číslo 17, 4par 151 metrů, celou dobu do mírného kopce. Na této jamce se nachází double mando, které je nějakých 115 metrů od koše. Není úplně jednoduché ho prohodit, zaprvé je přímo uprostřed jeden strom a větve, které jsou celkem nízko a rády chytají všechny hody. A koš se nachází v mírném srázu a občas ty disky rolují až dolů na cestu, která je znovu ouví. Jako první začíná zase Matěj Vojtík. Hází svou balistu pro. Výjimečně. Hází dost daleko. A taky dost doprava. A taky dost doprava na neúplně pohodlnou pozici. A asi je to safe, ale ještě ví. Určitě to bude safe. Vojtěch Hezky. bere větší rozptyl. Nestabilní, mírně, Anheuser. Ten je na dobré pozici, bude mít hezký hod. Je Filip Ultraheiser, Taky ale taky hezké místo. Tak, co stane? Stany. Krásné esíčko, zaparkováno. To je super hod. Vidí hezky do manda. A Peťa hádám hází rovnou ke koši. Skrz mando, abych se nedivil. No, taky je teda poměrně dost pravo, Ale vzdálenost parádní teda. tipnul bych si to, že vytasí svůj forehand a půjde ke koši. A teda Filip krásný přínos Krásně do si kruhu. přehodil, jo. To vypadá až moc rovně, Stany Ne? bere svůj oblíbený midrange ale na pohodu. a je na nějakých 13-14 metrech pod košem. Vojcech nakonec docela až moc vlevo možná, Mhm. taky se mu to úplně nepovedlo. Už byl kolmo ke stromu, Mhm. takže zvolil Peťa forehand, neskutečně. krásně skipnul na nějakých 8. Úplně pohodlně to tam Vypadá vyslal. tak hezky jednoduše. Matěj teda bohužel si jenom přihazuje. Matěj chytře si přihazuje Chytře, ano. před mando. A krásně ke koši. No, ještě Jo. si patné, ale krásný. Tak, Vojtěch ze spoda přihazuje ke koši. stane na birdie. A bohužel. A zase nám začalo sněžit. Náhodou. Peťa na Peťa, pohodu krásné birdie. jede. Měl teda jednu zastávku ve svém vláčku. Double bogey zastávku, ale v podstatě pokračuje. Parová zastávka by možná byla Určitě příjemnější.
Takhle si to trošku pokazil, ale nic není ztraceno. A kluci teda si dopatují své pary a jenom Peťa nakonec berdí na této jamce. A pomalu dotahuje kluky, ještě má určitě nějakou šanci. Jamka číslo 18, par 4, 69 metrů do prudkého kopce. Hraje se zde Mando zleva a snažíte se dostat až někam na horizont k břízkám. Za břízkami na vás čeká už koš a za košem na vás čeká prudký kopec dolů. Velice prudký. Ale určitě se tato jamka dá zahrát i na Eagle a padly nám tu hned 2. V druhém kole Jarda Bláha a ve třetím Tomáš Duštíra. Po solo berdíčku na předchozí jamce Peťa, který volí forehand. Krásně mu poskypoval, akorát přímo za břízy, takže nemá úplně dobrý výhled na koš a hádám, že si bude jenom přihazovat. Eagle to asi nebude. Eagle to asi nebude. Divím si, že Matěj tady hází levou. Já se taky divím, protože mě tady levačka funguje. Je ne? A Matějovi teda bohužel odskočil někam doleva. Ale... No. Ježíš, Maria. Jo. Tak, ono to pořád jede. To je až skoro... To asi hádám, že bude retrou, nebo retee, protože o tam jít asi nechce. Jo, zase doleva. On teda koukám, že klukům fouká hodně vítr zprava. Fouká jim hodně a myslím si, že Vojtěch... A stany těsně míjí strom a je na příjemné pozici, o tam teď už je dobrý příhoz. Jsem zvědavý teda na Vojtěcha. Odkud půjde? A tak jde ze spoda, nebojí se Vojtěch toho. jde nakonec z louky, má tam takové okýnko. Jo. Vidíme. A je to poslal to nízko. hrozně nízko. Nízko do země, není spokojen. Filipovi to nadnes vítr, ale zaparkoval to. A tam teď už se dá patovat. Tam už je viditelná pozice na koš. Je to teda daleko a bude to proti větru, ale... Tak Filip třetím hodem. Vojtěch třetím hodem. Zase. No krásně. Krásně to tam zaparkoval. Matěj teda taky někde zleva. Byl tam tak skroucený u stromu, ale... Vypadalo to moc hezky, ale nevím, jestli to někam neodjelo. Stane mu hodně... To vypadalo, že to přeletí a ještě krásně o to několik spadlo. metrů, ale spadlo mu to včas. Tak Peťa jenom na pohodu. Hodně krátký příhoz, nevypadá úplně nadšeně z toho, ale to určitě patne. Tohle zase byl nechtěný docela skip, dlouhý, ano. ale naštěstí. Stany vůbec nic neřeší, Máme přihazuje. takový speciální název na tento hod, ale nebudeme ho říkat veřejně. Chápu, že musí být opatrný, když se jedná o finále. A Peťa to tam zavěsil a pokračuje ve svém birdie vláčku. Peťa jako jediný bere birdie na této jamce. A kluci si tady do tap-inují svoje pary. Tak ještě Matěj. Velice oblíbená jamka číslo 19, 4par, 210 metrů celou dobu z kopce. Na této jamce je ostrov, který je limovaný OB cestami. Pokud prvním hodem minete ostrov, hrajete z drobky. Většina prvních hodů končí tady mezi druhou a třetí lampou, které jsou nějakých 120 metrů od výhoziště. A silovější hráči dost často od těchto lamp hrají přes ty OB cesty až někam na úroveň koše. Mm-hmm. A hráči jako Peťa Strigler určitě občas chodí po koši už z výhoziště. Dá se. Dá se, když máme na to podmínky. Jo, které teďka úplně nejsou. Peťa jde hajzr. Relativně. To je škoda. Vypadalo to hezky, ale schyplo mu to až přes ostrov a půjde teda z drobky. Bohužel. Matěj se do toho opřel. Velkou bombu. Hodně zprava. A teď to potřebuje spadnout. Spadlo Což mu se to stalo. ideálně. Krásné místo. Přímo mezi lampy. Vojtěch. Podobně, Podobným jo. směrem. No to je ale
To je dálka. To je hodně velká dálka. To je krásný. Jo. Filip vypadal jen tak na jistotku do ostrova, on nic moc se nesnažil. Snad nám to ne... Ne, zůstal tam, je to dobrý. Zůstal. Tenhle ten disk už je poslušnější. Co stane? Co nám předvedeš? To vypadá krásně. Krásně, tady je dobré takhle hodit nižšího. Jo, aby ho tolik nenabral přesně takhle vítr Ty a jo. končí parádně. Končí hodně podobně jako Matěj. Takže Peťa z drobky a rve to rovnou ke koši. Běhnul nám až do záběru a Vypadá hodně daleko. to vypadá teda... Vypadá až moc daleko, moc vpravo. Ale dálka neskutečná teda. Klukům se to líbilo. Divácky pěkný hod. A Filip teda taky hodil moc pěkný hod a snad nám nevypadne. Ne, jo, kousek kratší, ale krásná pozice po druhém hodu. Vidíte, jak se počasí opět mění. Matějovi vysvětlo sluníčko. A Matějovi se krásně snáší na koš. Až Velice pěkný. velice pěkně. Skoro do kruhu bych řekl. Myslím, že tak na hranici bude. Tak co stane z podobného místa? Stany ostrostřelec. Vypadá ještě trochu líp. Míří na koš. Vypadá... Pojď. Málem. Tady se chytá za hlavu. Uvidíme znova. Tady disk trefil sběrač. No, tak Z to obrazu. tam teda mohlo spadnout. To by byla velká senzace. Brutální hod. Eagle na této jamce. Mimochodem tato jamka je nejtěžší na hřišti. Ve třetím kole se hrála s průměrem 6,16 a někdo ji teda hraje na 2, no, ale... Skoro někdo míří na 2, ano. Vojtěch se trošku předtím přehodil, ale teď už Hezky se parkuje. přihodil, jako vždycky zachrání příhoz. Filip hodně zprava teda, Jo, hezký pokus. až do blát. Kameramanovi pod nohy. To je teda velká škoda od Matěje. Před poslední jamkou při takhle napjatém turnaji. Tady se bude lámat chleba Tady se bude lámat chleba. na poslední jamce. Hádám, že kluci budou na poslední jamce spolu zase na prvním místě s -6. Teďka Jestli to teda Matěj dá. Stany bere birdie. Matěj to dává. Matěj to dává. Balistou hádám. Patr, jako patr. Závěrečná jamka číslo 20, par 4, 190 metrů do kopce. Jamka je lemována zprava OB cestou. Je zde i mando, které se musí hrát zprava. Chcete dopadnout někam sem prvním hodem na tu louku, fairway. Druhým hodem musíte hrát zprava přes tyto stromky, které vám chytají dost často příhozy. A pak už záleží, jak moc máte dlouhý ten příhoz, jestli můžete patovat na birdie nebo dopatujete na par. Máme tu tedy drama až do poslední jamky o první místo. Jak Stany, tak Matěj jsou momentálně na -6, takže uvidíme, který z borců zahraje lépe. Stany končí parádně s dobrým výhledem až na koš. Co Matěj? Matěj odpovídá velkou raketou. Matěj do toho jde Hodně ze silou. zhora, To byla velká dálka. ale bohužel to vypadalo až někde na kraj les, takže asi nebude mít úplně dobrý druhý hod. Nebude mít úplně pohodlný výhled. Stany má určitě lepší výhled. Teda Vojtěchovi to fejdovalo Hrozně. až do lesíka. Peťa vypadá, že hází ke koši skoro. Vytáhl zase ten svůj stabilnější disk a pěkně na pozici. Hezky končí. Myslím, že druhým nějakým vysokým hajzrem by se mohl dostat na Filip vypadal hrozně vysoko a taky je o něco kratší. a zasekává se mu disk. Takže Filip nejkratší ze všech. A bohužel nedostatečně vysoko a končí pod strání. O tam teď jako dá se patovat, ale Ne, není to furt, úplně. ne moc často, vidíte úplně dobře na koš a to
Vojtěch si teda jenom vyhodil hezky z lesa. Stany s krásným místem. Myslím, že přihazuje ke koši. Nádherně. Hezky mu ho ještě vyjelo nahoru. Stany se dostal teda do perfektní pozice. Parádní výhled na BRD. Peťa ultra raketu. Jo, takhle se dá taky přihodit ke koši. Peťovo třetí kolo, musím říct, že bylo... Kromě 2 zaváhání na 2 jamkách, tak To bylo nádherné. Parádní výkon. Vojtěch krásným třetím hodem. Měl příhoz ke koši. Tak Matěj, důležitý druhý hod. Prostřel. Matěj si našel cestu, ale teda trochu delší. A bude mít rozhodně delší pad na BRD než Stany. Filip to tam neskutečně poslal ze spoda. Filip, jak začal na první jamce krásným birdíčkem. Tak skončil. A Matěj asi zahráli nervy a to teda vypustil hodně nízko. Tak a Stany Aman se svým rozhodujícím patem o vítězství. Proměňuje a stává se vítězem Wessex Open 2022. Parádním výkonu ve třetím kole zahrál -7, což je nejlepší kolo z celého turnaje. A zbytek si to tady už dopatuje, včetně Matěje Vojtíka, který je na druhém místě S -6. s -6. Sice trošku skleslý, ale vůbec nemá se za co stydět. Ne, krásný výkon. A na třetím místě s -3, teda Peťa Strigler po taky velice hezkém závěrečném kole. Ano, naprosto souhlasím. A teďka přejdeme k výsledkům ostatních kategorií. V kategorii MP40 obsadil třetí místo Michael Faber, druhé místo Pavel Brickler a první místo Lukáš Sulars. V kategorii FPO ukořistila třetí místo Katka Boďová, druhé místo Eliška Bártková a první místo Antonia Faber. A v nejmladší kategorii MJ15 se umístil na třetím místě Jonas Bilke, na druhém místě Honza Vlček a na prvním místě Jakub Vlček. Gratulujeme všem výhercům i zúčastněným, nejvíc samozřejmě Stanimu Amanovi k jeho krásnému vítězství. Tímto končí turnaj Wessex Open 2022. Moc vám děkujeme za zhlídnutí a budeme rádi za jakýkoliv feedback a sdílení. A loučí se s vámi Václav Manich a Marko Vale. Ať to lítá!